Tak, já vás zdravím, přátelé. Já jsem Drátinka. Dal jsem to pivečko od toho zákazníka, co mi poslal ten kávovar. Ještě se nabít k tomu kávovaru, to že furt o něm mluvím, já vím, že o něm mluvím, jak kdyby to byl, já nevím, svatý důl. Nabít se člověk, že mi s tím kávovarem pomůže, ať mu ho pošlu. Tak jsem mu napsal e-mail, že jako když jsem se v tom, nebo ne, když jsem se v tom hrabal, to by vyznělo docela drze, že tak nějak zhruba asi vím, kam šahnout, že asi vím, jako kde se pohybovat, no. Takže buď to budou kabely, hadičky, jsou tři možnosti, kabely, hadičky, anebo prostě nastavení. Jo, musí se to nastavit, aby se to seřídilo. A zase to fungovalo tak, jak to fungovalo. Jenže já prvně musím opravit elektriku. Protože proč? Protože jsem svařoval motiku a najednou nešlo nic, to jste viděli. Takže snad to zvládnem. Na svému nářadí. Určitě jste si všimli, takovouhle sadu jsem si koupil. Jo? A jak se člověk ušikne? Člověk tam má úplně všechny šroubováky, všechno. Jak se to hnedka člověk ušikne, že jo? Šroubováku tam je a... A ještě do všeho pasujou ty šroubováky. To je ten největší snad. Tohle to vás taky jednou. Chránič je odpojený a červený je nulový vodič. To vás taky jednou úplně rozesmálo. To jste z toho taky byli divživi. Ještě jsem si vzpomněl, vy jako elektrikáři, vy co děláte elektrikařinu, tak se vás chci na něco zeptat. Znáte díl Chalupáři? Nebo seriál teda, pardon, seriál Chalupáři. Ten Bohumil císař, ten Bohouš, jak mu tam říkali, Bohouš. Když tam dělal něco s tou elektrikou vždycky, tak vzal kus drátu a strčil si do pusy kus drátu. Já si myslím, že to bylo jako, že měl, že si tím jako uzemnil, jako jo, aby prostě, aby byl uzemněný. Mám pocit teda, že to tak jako asi zhruba by mohlo být, jo, že by jako to mělo být na základě toho, že se uzemní. Tak jo, tak tady je to dobrý. A jsem možná zakrl ten šroub, tady pod tou zásuvkou je ještě šroub. No, ještě se podívám teda sem. Takže z rozvaděče proud jde.
Tak, teď jsem úplně blbej. Zásuvky ve svařovně jdou, když jsem tamhle odpojil rozdvojku. Já tam tu rozdvojku znova připojím. Tak to mi poser holí záda. Jo, a zase to nejde, zásuvky. Tohle nejde. Světlo nejde. No tak je to prostě v rozdvojce. Protože to jinak není možný jako. To je 5 minut. Ono to nejde. Přijdu za 15 minut, ono to jde. Přijdu za minutu, ono to nejde. To je divný. To kde by mohla být chyba? Jestli někdo z vás řekne, že vagosvorky jsou nejlepší, tak vám utrhnu hlavu. Protože jednou tu ne, jednou ne. Chvíli jde, chvíli nejde. Tak víte, že jo, je to vagosvorku. Tak já to jdu znovu zapnout a zkusím, jestli mi funguje kabel z rozvaděče, nebo jestli je to tou rozdvojkou. Tak. Aha. Aha, no, to nejde. Ty bogo, tak to bude v rozvaděči. To bude v rozvaděči. Na to, že tohle je totální prasárna. Jo, to, co mi vede do dílny, tenhle kabel, tak on ku podivu funguje, ale já ho předělám. Jo.
zapnout rádio. Tak já tam schválně zkusím dát tohle dozadu. A uvidím. Jo, to je vyplý. A ještě uděláme jednu věc, dokud... Dokud to tady mám. Tak je to v pořádku. Tak to prostě drží. Tak já nevím, co tomu je. Takže bohužel rozdvojkou to není. Prostě do kabelu proud jde. Do kabelů normálně proud jde, to jsme zjistili, že to jde do dílny, já se tomu ještě pověnuju zítra, ale opravdu já nevím. Nevím. Nevím, co se tam mohlo spálit. Jo, tete. Takže Vagosvorku odhazuji v dál, protože to je k ničemu tady. To je prostě k ničemu. A úplně Vagosvorkou to nebude. Protože teď tady mám nataženou prodlužovačku, ještě jsem si tady opravil ten kabel, co vede do dílny, dal jsem mu novou zástrčku. Takže kabel je v pořádku, on by teda jako chtěl celý vyměnit, to jen co je pravda, ale jde, jo, a prostě jako všecko, teď funguje, tady ty dva jsou do dílny, jo, tady ty dva kabely to jsou do dílny, takže v dílně teď všechno funguje. Jo, takže prostě, tady už elektrika jde. Zásuvky ve svařovně jdou, protože to je napájený tady zásuvkou do svařovny. A světla ve svařovně jdou taky. Nebo aspoň by teda měly. Oni nejdou. Oni nejdou světla ve svařovně. Vždyť včera šli. Takže jsem se rozhodl překopat celou tu elektriku, celý tady tu znětě kabelů, udělat nový prostě. Takže přívod, přezjistič. A zjističe půjdou prostě dáme dozadu někam tady ty tři zásuvky, naprcají se tam. Světlo od svařovny, dílna a hotovo 20 prostě. A bude hotovo, jo. Také se to tady celý nějak zorganizuje a povede tady prostě
tady zásuvky zůstanou zásuvkama a pak se sem dají tady ty, tady ta trojka zásuvka se sem dá a ta se prostě našroubuje někam do zádu nebo někam prostě a bude tady navrtáno a bude vzadu takováhle zásuvčička a nazdar. Bude to prostě přes zásuvky, no. Jo, takže tady povede jenom kabel k jističi. Tak teď jsem to tady jenom na prase smotal. A vidím, že mi prostě světla do svařovny jdou. Takže tady tu zásuvku já můžu smontovat zpět. Jo, já vím, je to na prase, jo, ale já prostě musím pokus omyl to tady zkoušet, co mi funguje, nefunguje. A udělám to tak, že tady to navedu rovnou na přívod. A takže přívod a světla do zásuvky a do svařovny povedou napřímo jako vedly a jestli dílna ty dva kabely do dílny povedou takhle, nebo já udělám dva díly. Já spojím zásuvky na svařovnu. No v každém případě to povede prostě tady hlavní kabel přes hlavní přívod. Je mi to jasný. Akorát, že ten hlavní kabel bychom mohli udělat silnější, co? Tady vám ukážu zákulisí. Jo, to jsou všecko už ke světlům kabely. Mám teda pocit... Ne, tenhle je k zásuvkám. Tenhle silný je k zásuvkám, ten by možná šel taky pošoupnout, ale ještě drží, ten je ještě dobrý, jakoby. Relativně, ten na ten se už vyprdnu. A jinak jsou tady světla. No a tady ten humáč. Co je tohle? Tady vede. A tuhle ten humáč, jo, vemte si, na tomhle plesnivým křápu mi jela svářečka 10 let. Na tomhle tom plesnivým, jo. Chce se mi zvracet. Takže, ten patří novej, tenhle kabel, když už jsem v tom, tak to vyměním, ten kabel, jo. Dejte se, jo, jak je popraskanej. Takže ten půjde novej, ten půjde novej, tenhle. Jo, takže. A jinak ta krabice je tady, jo, random nasazená, jen takhle, jo. Jsem se naučil od krafáka, random. Ten dlouho nevysílal, krafák. No, a jinak jsem to zapol dobře. Tady jsou kable. Tady je nulák, nulák. By mělo jít dobrý. Tak jo. A ještě sem dáme nový světlo, tady leží. Jo. Tady je starý světlo. To má taky takovejhle kabel, takže to je starý světlo. Udělá se nový. Tak světlo tu je. To je nový. Jo, z brusu. Nový světlo. To tu je. Teď se natáhne kabel. Z dílny do rozvaděče. A pak se budeme věnovat rozvaděči už. Jo. A tam nevím. Tam bych přívod natáh prvně přes jistič. A já nevím, z toho jističe potom vytáhnout ty kabely do nějaký prodlužky a pak tam jenom pozapojovat ty věci přes prodlužku nebo přes krabici. Čertví. Jestli to mám udělat také přes hvězdici, jako je to tady, teď na to šáhnout můžu, teď to nekope, jo. Jestli to mám udělat jako... Protože jako... Elektrikáře na to zvát nemá vůbec význam. Už to vypadá o dost líp, co? Tadyhle je černý, ten je omotaný modrou páskou a je na něm napsáno N.
že to je nulák. Jo, aby to trošičku taky vypadalo, když to někdo rozdělá. Už tam není žádná čokoláda, všecko je vedený. Tadyhle dozadu bude drát a pak se sem ještě navrtají nuláky. Ještě asi jeden nulák a všecko povede do rozvodny. Do krabice rozvodový. A z rozvodový krabice to povede už do dílen, svařoven a takových věcí. To by snad mohlo být, ne? Co vy na to? To by snad mohlo vypadat líp, no. I když ještě asi budu muset budu tu muset bočnici ještě sundat, ale to je to nejmenší. Tuhle tu, jo, tenhle ten čelní panel, jinak. Tak, teď chvilku povídání. Takže. Kabely jsou celý jako v tomhle pevném drátu. Jo, je to tenhle ten pevný drát. Nejsou teda úplně celý v pevném drátu. Přívod a vodjističů jsem navedl takhle 3 zásuvky. A do těch zásuvek teď narvu dílnu, svařovnu světla, svařovnu zásuvky. A možná, že tady přidělám ještě jednu, protože do dílny já mám dva dráty, tak buď to ty dva dráty navedu přes rozvodovou krabici a spojím je do jednoho a budu mít dílnu, svařovnu a svařovnu světla. Jo? Protože já tam mám natažený ještě jedny zásuvky do dílny, takže já tam mám, takže bych měl dvakrát dílnu a svařovna už by nevyšla. A mám jenom 3. Tak buď to udělat ještě jednu zásuvku, jsem takhle natáhnout poslední ještě jednu zásuvku, a nebo jsem ještě tohle. Ale udělám to určitě přes ty zásuvky, ono to asi bude nejlepší. Než nějaký čokolády a hvězdičky a takovýhle. Než nějaký hvězdičky a čokolády, co si myslím, že to bude lepší přes ty zásuvky. Přeci jenom ty zásuvky snesou jako větší odběr než čokoláda nebo hvězdice. Jo. Já nevím, jestli z toho něco bude. Jestli mi ta kamera spadne, tak se s ní můžeme rozloučit, že je na štafu. Úplně na vrcholu. Jak pral teď Čech na řípu. Úplně na vrcholu. Naštěstí odkráčel jen stativ. Já vám to říkám, to nejde natáčet prostě, tohle nejsou tady. Jedině tak. Krynulák. Tady vedou takhle propojené dráty. A nulák je tady, už ho vidím. A zemák je tam, už ho vidím. Počkej, panáčku. Jak to, že je tady modrej vedle hnědýho? Co to je za debilitu? Tak, já tady jenom dodělám. Přehodím tady jeden drát. Thank you.
Jste na šťaflich. Jste na šťaflich. S drátěnkou na šťaflich. Teď mě zrovna potkal fanoušek, že mě naučí svařovat. Vy se na to musíte zvyknout, že bastlim, no? Jinak bacha, já se taky jako docela bojím vejšek, jo? Jako na šťaflích jsem se tak nějak relativně stát naučil, jo? Nějak tak, jo, ale stojím na třetím, na čtvrtým stupínku, jo? A abych prostě les po panelákách a to fakt po mně nechtějte, to. Spojení, když vznikne krátké, neštěstí jde v zápětí. Když má elektrikář těl 120 napětí. Dobrá rada, ryzí zlato, slyšeli jsme častokrát, že izolace práce musí po každé na holý drát. Od jak živa elektrikář Jirka bystrý chlapec byl. Tak! A teď se držte, lidi. Teď se držte. Já zapnu elektriku. Já zapnu elektriku. A v Praze přestanou jezdit tramvaje. Rádio hraje, zásuvky jdou. A teď já rozsvítím. Paráda! Tak super, dílna jde. Dílna je dobře zapojená, tak super. Takže já to jenom smontuju, dám tam kryt a je to. Takže, tady je krabice rozvodová. Tak zkovám ten drát, ať tam není vidět úplně, tam také nečoudí, nečmouhá. Tak. Tady vedou dva slaněný vodiče, tady vede jeden kabel drátovej, většinou hlavní přívod a také propojení mezi zásuvkami je drátový. Tohle je co? Tohle je slaněný. A tam ten je taky slaněný, tam je ten, co kouká vzadu, on není vidět, no. A já jenom tady ještě zkompletuju krabičku. Proutíčko od toho. Teď já tady jenom také přišroubuju tu zásuvku. Já se omlouvám, já bych vás hrozně rád natočil, ale já prostě mám rozbitý ten stativ, no. Ještě se mě teda ptal, Konde, jestli mi má mikrofon poslat zpět na opravu. Jako, že jestli jsem schopný mu dát ještě druhou šanci. Já říkám klidně, ať mi ho pošle. Protože jako já postavím se k té reklamaci zodpovědně, když vám to nefunguje, protože jako já bych si pak připadal jako podvodník. Opravdu jako podvodník. Jo, opravdu jako podvodník bych si připadal a to je takový. Ještě byl dotaz na mailu od nějakého zákazníka, jestli beru peníze předem, jako zálohu nějakou nebo něco takového. Říkám ne, protože jako zase, jako podvodník, jo. Helejte se lidi, neznáte mě, nevíte kdo jsem, nevíte jakou mám povahu a přicházíte poprvé do styku s cizím člověkem, tak já se podle toho tak zařizuju. Až budeš spokojený, zaplať. Jo, točím u toho video, takže vy vidíte, jak ta oprava proběhne. Takže většinou to video vyjde dřív, než já vám to odešlu. Tak vy řeknete, ne, nechci to, nebo jo. Jsem spokojený, pošlete to zpátky. Zapnu prout.
zapnu druhý proud. Super. A dílna zase frčí v plném proudu. Dílna, svařovna, všechno funguje. To byl ten můj červený nulák. Věřím tomu, to byl ten červený nulák. Jo, tady vede taky pevný drát. Jo, tohle to taky vede pevný drát, tohle je lanko, ale tohle je pevný drát. Jinak dobrý, jinak co jsem si psal s amperákem. Tak překvapila mě věc, že lankovej vodič snese o něco větší proud než drátovej. Já jsem si myslel, že to je v obráceně, pojám, tak když se z toho tohohle toho drátového dělají normální elektroinstalace. Pán, tak to musí mít logicky větší výdrž než to. Ale pán, radši se zeptám, ať jsem moudřejší. No, vidíte to. Takže. Jistič jde. No takže jo, takže super. Takže. Červený je nulák, už neplatí a já se s vámi loučím a zase u dalšího videa. S drátěnkou někdy, čau.